No, my tenhle seriál točíme v listopadu, takže předpokládám, že v 7. měsíci v červenci je venku krásně teplo, všechno láká do přírody. Přesto vám tady nabízím něco ke cvičení nebo aspoň takovou malou pobídku k tomu, jak třeba využít zvláštní technikou nebo rozšířit zvláštní technikou výraz vaší soupravy. Trik měsíce. Tentokrát jde o pumpu mezi tomy, aspoň já tomu tak říkám. Pumpu určitě znáte od hi-hatky nebo ze situací, kdy mluvíme o Mahler stroke, tom nadhozu a zahnutí zápěstí, využití zápěstí v kombinaci s prsty. A pumpa v tomhle případě na hi-hatce vede ze zhora dolů. Taky se používají výrazy jako upstroke, downstroke a tak. Ale ta pumpa, o které já chci mluvit, tak ta se týká spíš pohybu ze strany do strany. Speciálně u těch tomů to potom funguje tak, že ruku dáme mezi ty dva tomtomy a zatímco první úder vedeme tímhle pohybem, ten druhý zpátky. A tím vzniká ta naše tomtomová pumpa. No samozřejmě se to nemusí týkat jenom dvou vedlejších tomtomů, může to být také mezi flortomem a malým bubnem. A druhá ruka potom k tomu může hrát na další nástroj, něco jiného. Samozřejmě na činely a tak dále. Zajímavé je potom, když se to používá v obou rukou a vzniká z toho taková hodně zvukomalebná záležitost nebo spíš technika, která k té zvukomalebnosti vede. Taková malá letní pobídka pro vás. Pumpa mezi tomy. Vyzkoušejte si ji.